Rozloučení s budoucími prvňáčky v mateřské škole Eliášova. Přechod z mateřské školy na školu základní je důležitým mezníkem v životě dítěte. Ze světa her a bezstarostnosti děti přechází do světa povinností. Loučení bývá většinou spojeno se smutkem, jinak tomu však bylo při loučení v mateřské škole Eliášova. Byla tady krásná atmosféra, příjemná a sluníčková, když se loučily paní učitelky a děti s budoucími prvňáčky. Ino, vy jste připravili pro děti a jejich rodiče krásný program. Jaké jste měli pro děti a rodiče překvapení? Tak první překvapení bylo to, že dneska nevystupovaly jenom naše děti, jakož to bývá zvykem, že se předvádíme, zpíváme, recitujeme my, ale dneska jsme si pozvali sbor zpěvandulky, holčičky nám krásně zaspívaly, bylo to i s doprovodem pana kytaristy a po jejich vystoupení jsme začali zpívat my. A po skončení tohoto programu jsme dětem rozdali památkové knížky, pera a penál, který se jim určitě bude hodit a také určitě líbit. Závěrečným překvapením byl dort, který připomínal slabikář, na kterém byly písmena, která už děti znají. Vy jste s dětmi připravili pro rodiče takovou malou ochutnávku toho, co jste za celý rok s dětmi se učili, co jste s nimi připravovali. Řekni nám, co všechno to bylo. Tak děti jsme učili vytleskávání, izolace slabik ve slovech na začátku i ke konci slova. Učili jsme se čísla před matematické představy, geometrické tvary. A dokonce jsme četli jednu pohádku. Sice děti číst neumí, ale má kolegyně četla a děti doplňovaly pomocí obrázků slova ve správném tvaru. Jak to dětem šlo? Já si myslím, že úplně báječně. Budou z nich tedy skvělí prvňáčci se samými jedničkami? To určitě. Mají děti možnost se přijít podívat do své mateřské školky a činí tak? Děti dobře vědí, že tady jsou pro ně dveře vždycky otevřené. Vždycky jim říkáme, aby se za námi přišli podívat. A já si myslím, že se i vracejí. Mohli jsme to vidět i dneska, neboť ve sboru zpěvandulky působí naše holčičky, které chodily k nám do naší mateřské školy. A to, myslím, je pro vás, pro učitelky, ta nejkrásnější odměna, že se za vámi děti vrací. Ino, co bys dětem popřála, těm, kteří vlastně v září nastoupí do první třídy? Aby to pro děti nebyl stres, aby to bylo místo, kam se rádi vracejí, aby tam chodili s radostí a nebrali to učení jako mučení, ale jako hru ještě v té první třídě. A my se k tvému přání připojujeme. Děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji. Naschledanou.